Takže holka si strašně přeju, aby tady ten další týpek byl nějaký normální a ideál pro mě. Proto abych to mohla fakt opustit, protože já vidím, že fakt jemu se ona líbí. A mu se jí se líbí. Jo, ale upřímně líbí se mi prostě. Já jsem se jí na to ptala. My jsme tady měli moment, kdy jsme tady byli sami. Ona mi to mohla úplně v klidu říct. A ještě mě se ptala. No a jak to tady jakoby mezi holkama je? Mě se ptala, já jí na všechno odpovídám, snažím se jí dávat support. A chápeš? A ona pak udělala to, že si prostě jakoby tohle sto. Takže víš, mě jde jenom o tohle sto. Chápu, je to hra, ale je to úplně uprdele. Buďko je mě upřímná, je mi jedno, jestli je to hra, nebo to není hra. Je to nepříjemný, když někdo jako za tvými zády, jak kdyby vytváří nějaké rozhodnutí a dělal nějaké kroky, které ty třeba vůbec nečekáš, kdybyste mi to vy neřekli, tak já nemám ani tucha. Zkusme si teďka všichni na chviličku představit, jaké je to, když si máte nějakého partnera a toho partnera začne líbat někdo jiný, vy na to koukáte, ještě mu tleskáte. Byste mi třeba doporučili v učení s ním? Asi to... nic. Je to asi jako očividné, kam to směřuje. No tak jo, tak fajn, tak jak říkáte vy, to já to nechám tomu volný jakoby průběh, s ním si popovídám a jí dám čas do zítra. Díl to nevydrží. Máš čas do zítra, okay.